Stezka Českem. Nahoru můžeš, dolů musíš. Pohodový podcast pro horské nadšence, stezkaře a milovníky silných zážitků. Ahoj, vítám vás u dalšího dílu podcastu Stezky Českem. A dneska tady vítám Hanku. Ahoj. Která si v našem novém formátu vybrala oranžovou barvu, kterou jsme tady ještě neměli, což je dobře, protože vlastně ladí s barvou naší první knížky. Tady by měla být ještě druhá knížka, kdybych ji jako nezapomněla, na tom ještě zapracujeme. Proč tady dneska Hanka je? Hanka tady je proto, že my jsme v loni spustili Stezku Českým Banátem, která je v té druhé knižce, která tady není, ale je tady Hanka. A takže nám o ní bude vyprávět. Protože Hanka se letos vydala právě na přechod z Eibenthalu do Svatý Heleny po stezce Českým Banátem. Ano, je to pravda. Mám pravdu, takže ještě se zatím držím, to je dobře, to je ta lepší možnost. Tak, jaký je Český Banát? Český Banát je úžasný, krásný, milý. Nevím, jaká další superlativa bych ještě měla použít. A já jsem o něm slyšela už před delší dobou. Sledovala jsem třeba Viktorku Rys, která šla, která tam došla i dvakrát tam, celý ten karpatský oblouk, což samozřejmě nebyl můj cíl. Ale protože jsem zároveň ještě učitelka českého jazyka, o Banátu dětem povídám. Což je teďka slyšet, jak už hezky mluvíš. Jo, děkuju. To určitě ne. Takže to byl vlastně jeden velký motiv, že se tam chci osobně podívat. A druhý motiv byl, když jsem šlapala, přesně to vidím, Krpál na Turov na podzim, tak už jsem nevěděla, kam se mám koukat, tak jsem si pustila nějaký podcast, aby jste to zrovna vy. Tuším, že to byla zrovna královská etapa. A když jsem došla do Stárkova, tak jsem zjistila, že mě ujel autobus asi o 2 hodiny, klasika. Což není málo. Což jako není málo. Takže jsem byla nucena tam čekat na další a procházela jsem tam křížovou cestu. A do toho začal ten díl o Českém Banátu. A mně se to tak krásně propojilo všechno, že když jsem zjistila, že je to vlastně jako na zlatým podnose, že tam je značení klubu českých turistů a tak dále, tak v tu chvíli ve mně uzral nápad, že bych se teda jako tam chtěla opravdu podívat. Super, tak to se krásně propojilo. Co říkáš dětem ve škole, když mluvíš o Českém Banátu? No, já teda učím na základní škole, takže to není úplně do hloubky, ale my si tam v 9. třídě na začátek dáváme takovou teorii, jakože zařadit český jazyk do skupiny jazyků, jak to vlastně s těmi jazyky je na světě, kolik jich je, jak se dělí. A pak si povídáme o jazykových ostrovech. A ten Banát je vlastně největší jazykový ostrov mimo republiku. Takže spíš jako zmínka, ale po letošku k tomu budu moct přidat i fotky a nějaké příběhy. Zažitky a co? Já bych si vždycky říkal, že to je jako, nebo když to uvádím, že to je jako nejzajímavější česká komunita, ale je to teda i největší jazykový ostrov. Mimo Českou republiku určitě. Jo, máme nějaké ostrovy třeba i v Brazílii, nebo naopak máme cizí jazykové ostrovy u nás, třeba na Hřebečsku je nějaká německá menšina ještě, ale ten Banát je největší prostě skupina Čechů mimo republiku. Tak. To tam budeme, až si na to vzpomínám, k tomu určitě zařadím, ale super, super vidět, takže dobrý. Tak a teďka teda víme teda, proč se tam teda vydala, a takže tě to lákalo jako díl. A teďka jak? Jak se to jako plánuje? Nebo to, co vlastně my jsme připravili, je to dostatečné, nebo jsi dohledávala, nebo tě to stačilo jako návod prostě tu itineráře a tohle to, nebo? Mně to stačilo, protože já teda, i když jsem plánovač, tak zas to nepotřebuji mít úplně do detailu, některé věci nechávám volně projít, takže mně to určitě stačilo. Oslovila jsem teda pana Hrůzu dle návodu. Pan Hrůza, tam jsem měla pocit, že kdybych se chtěla vydat do Banátu zítra, že to není problém, takže jsem si říkala fajn, tak jo. Takže jsem se pak SMS-kou objednala. Přišlo mě jenom, že to teda není problém, že může být, načež jsem teda jako netušila, kde mám třeba jako k němu nastoupit nebo tak. No to je jedno, hlavně, že to není problém. Nebyl to fakt, jo, takže jsem mu napsala SMS-ku a 3 týdny bez odezvy, pohoda, jo, takže my už jsme plánovali teda. To už bylo po zaplacení nebo před, to je důležitý vždycky vědět, ty služby se hrozně zhoršují po tom, co zaplatíte. Takže dobrý, takže to bylo ještě, to jsem si pojistila. Ale vypadalo to, že se možná vydáme úplně někam jinam, protože pan Hrůza zase odmlčel, ale nakonec, nevím, týden nebo 10 dní před plánovaným odjezdem přišla SMS-ka, že teda u výtahu, tak jsem zase jako asi 10 dní přemýšlela, kde je u výtahu, že jo, než mi došlo, že teda to je takové to odjezdové, já nevím, jestli jste s ním jeli. Ne, vy jste jeli po vlastní ose. Takže Praha hlavní... A hlavně on nabírá ve víc místech. No právě, no, ale Praha hlavní nádraží u výtahu je
před hlavním nádražím, jak je ta víceproudá Vilznovka, tak tam jsou... Tam jsou výtahy, ta Tam jsou výtahy a tam jsou, tam odsad se jezdí na zájezdy, jsem pochopila, jako obecně, že to všichni vědí, tak my už teďka taky. No. To jsem taky nevěděla. Tak no, jenom pro posluchače, ano. Pan Hruza je vlastně doprava, která jezdí jednou týdně tam, do Banátu pravidelně, buď minibusem, nebo mikrobusem, nebo autobusem a zpátky, myslím, že v pátek tam, v neděli zpátky, nebo že tak bylo, ještě loni tak bylo. Což je teda neuvěřitelný, protože on v sobotu v poledne dojede do Heleny a druhý den brzo ráno už vlastně odjíždí z Heleny. Tak. A je to asi vlastně pokud nechcete, vlastně asi, jak je to jako nejlepší možnost, jak se dostat do Banátu. Takže s panem Hruzou to dopadlo. Dobrý ano. Je, že se neozývá, i když ještě jste nezaplatili, to je fér, většina to dělá opačně. Už jsme zaplatili. To se pak platilo v autobuse. Jasné, jasné. A, takže doprava v pohodě a jsme v Banátu. Ano, jsme v Banátu. Pan Hruza si zaparkoval vyloženě před domem, ukázal nám, kde je hospoda, což asi jsem pochopila, ve Svaté Heleně. Ve Svaté Heleně, ano, což je teda vždycky asi místo, který hledají všichni. Takže jsme došli k hospodě a tím, že jsme tam nebyli sami, byla tam ještě jedna skupinka, která měla, nebo která víc asi urgovala nějakou dopravu do Eibenthalu, tak jsme se domluvili, že to zkusíme spolu. A pan Hruze nám slíbil, že nám to zajedná. Takže jsme tam asi 3 hodiny čekali, nicméně to už čas ztratil význam, že jo? Protože tam už prostě člověk je na místě, sluníčko svítí, má pivo před sebou, jo, už jsme tam, takže jsme čekali určitě minimálně 3 hodiny, ale nějak nám to nevadilo. Mezitím se naše skupina rozrostla až na 11, takže jsme pak jako do dodávky pro 8 lidí nasedali v 11, což taky nebyl problém. 2 nejtenčí kousky teda byly v kufru, tam bych nechtěla být. No a jeli jsme do Eibenthalu. To je úplně, no, to je prostě OK. Takže už jsme v Rumunsku, ano, že prostě už je standard, prostě čas neexistuje, přesně, problémy taky ano. Nejsou, když jsou, tak se řeší postupně. Přesně tak, no. Dobře, s kým jsi tam jako vydala? Protože já vím, když jsme se spolu bavili, takže tvoje kamarádky, se kterýma jsi šla, tak to byl pro ně jako takový, jako řekněme, první track, větší, nebo takhle. A teďka my, když třeba ten Banát, jako jsme uváděli, nebo když ho komunikujeme, tak vlastně nemyslím si, že zrovna je to ta nejsnažší cesta, jak začít svoje zážitky jako v horách. Prostě, jo, přece jenom jako ta stezka je blíž, jo, prostě v Čechách a je to blíž. Ten Banát už je prostě jenom, už je to v něčem jako rumunský a už je to v něčem jako to. Tak doporučila bys to pro lidi, kteří jako vlastně nemají tolik zkušeností v těch horách, anebo je to spíš opravdu třeba řekněme kategorie mírně pokročilé? No, tak jako úplná brnkačka to není. To teda musím říct, že i když já třeba mám něco nachozeno, tak jsem měla nejtěžší batoh v životě, protože my jsme šli teda na těžko s tím, že budeme stavět tarpy. Zuzka teda tam měla stan. Protože čím jsem starší, tak mám pocit, že chci mít aspoň večer prostě ten obyvák jako nad hlavou, takže ještě pár let budu si nosit i obrázky, abych si tam jako něco pověsila, ale... Což doporučujem. No, takže šli jsme na těžko a měli jsme svoje jídlo na 7 dní, opravdu odměřeno, prostě ráno kaše, kterou jsme pak vytráceli, kde se dalo, protože to nám fakt jako nejela moc. Ne, to je vždycky hnusné. No, fakt, to je fakt jo, jako 1-2 dny to jde a pak už jsme nevěděli, co sní. Měli jsme nějaký proteinový tyčky, měli jsme sušený jídlo, poprvé v životě jsem se objednávala opravdu takový to vakuovaný, hodně sušený, aby to bylo co nejlehčí. No ale stejně jako se náš batoh blížil 20 kilům, což prostě je hodně, jo, nikdy, je moc, nikdy jsem, no jo, jako vždycky jsme se snažili to dostat pod 15 kilo a teď vlastně to jídlo mě tvořilo ten zbytek, že jo. Takže jsme šli na těžko. A já vůbec nevím, na co se s ní ptal. S kým jsem se vydala, jestli bych to doporučila pro začátečníky. No, úplně pro začátečníky určitě ne. My jsme to šli 3 ve věkovém rozmezí od 25 do 62 let. S tím, že jediné pojítko bylo, že jsme z jedné vesnice. A že já jsem znala, jak teda tu starší paní, tak tu mladou Zuzku, což je vlastně bývalá spolužačka mé dcery, která přišla na návštěvu náhodou. A skončila se mnou v Rumunsku, což jako říkala, že to byl zajímavý zážitek, že ještě nikdy s žádnou učitelkou nechlastala lahváče u postele a tak, jakože prostě tam byly určité situace takové lidské, že jo. A vlastně holky neměly, nebo takhle, ta starší Hanka, ona taky Hanka, tak ta tvrdila, že to není pro ní problém, že normálně pod stanem jako spí, že tak. No a když se jako blížil čas odjezdu, tak jsme zjistili, že to bylo naposled ale v 16 letech, že už je jako po 60, takže tam jsem trošičku zaváhala.
To byl asi jiný typ stanu. Určitě. No a Zuzka, ta zase hrozně moc chtěla. Části si myslím, že to bylo i tím, že jí tatínek se letos vydal Camino a úplně jí z toho vynechal, tak byla taková trošku možná, jako že když táta, tak já prostě taky. A ta zase si nechala u nás trekové hole někdy tak jako v březnu a já jsem se pořád ptala, jako jestli je nepotřebuje, protože Zuzka jakože bude trénovat. No tak nakonec tam byly asi, já nevím, 3 dny před odezdem už jsem nevydržela, jako už jsem je dovezla, že teda jako ty trekové hole má pořád u nás, jak teda trénuje a ona jakože teda netrénuje, že mezi tím, trénovala, ale u berlích, že měla nějaký úraz. Jo. Takže to byla taková druhá malinká pochyba, jak to jako zvládnem. No a dorazila mě moje mamka, protože moje máma se o mě hrozně bojí, když takhle jsem někde venku. To je jakoby ideálně, abych jí volala ráno a večer, nebo abych jí dávala zprávy. A hlavně, abych jí dala třeba zprávu, že nemám signál, že jo, když tam není signál, to se jako dělá těžko. Takže moje mamka prostě mě kontroluje, ať chodím kdekoliv, i kdyby to bylo u nich za domem. No a ve finále, když teda už jsem musela zpravdovat, kam se chystám letos, jakože teda do Rumunska, tak máma spráskla ruce a řekla, to budeš mít hezký. A teď já jsem vůbec nevěděla, jako co se děje, protože to, takovouhle reakci jsem jako vůbec od ní nečekala, takže to byla taková jako třetí malá pochybnost, ale všechno jsme překonali, dali jsme se dokupy. Holky se poznaly opravdu až jako tam. Těsně před, aby to nebylo teda až tam. Ale dali to, no, šli poprvé a dali. Takže jako dá se to jít, ale to samozřejmě jako trošičku jo, je lepší a doporučovala bych vůdce. Já jsem se pasovala do takové té solidní jistoty, že já přece vím všechno, jak má být, samozřejmě, že ne, ale já teda nějaké zkušenosti mám, takže jsem vlastně přibrala 2 neskušené holky. My, když jsme to šli v tom letě, tak loni, tak jsme tolik jídla jako nebrali, protože vlastně většinou v těch krámečcích, tam v těch jednotlivých vesnicích se jako dalo dokoupit. Takže my jsme si vzali třeba pár těch sušených jako jistotu, ale tohle to. Ale tohle to jsme vlastně jako dokupovali, právě bychom se vyhnuli tomu přitížení těch baťů. Šlo by to takhle udělat, nebo když se dneska na to podíváš, bylo to zbytečné jako to brát, nebo bez toho by to nešlo za tebe? Takhle, mě teda ve finále zbyla 1 sušený sáček, nějaký proteinovky 2 a sušený ovoce, takže jako my jsme to spásli. To je jasný. Ale bylo to tím, že jsme to sebou měli a prostě když máš sebou to jídlo a chceš si odlehčit batoh, tak si ho vaříš. Ta druhá skupina, co šla, vlastně co jela s panem Hrůzou taky, tak ty jeli hodně nalehko. Ty teda měli opravdu jenom karimatku, že si ji vždycky rozloží někde v ostružení, takže jejich batohy byly po 10 kilo, to jsme teda hrozně záviděli. Byly samozřejmě mnohem rychlejší. A ty teda dělali to, že si takhle dokupovali, ale myslím si, že tam byly chvíle, kdy to museli jako hodně schánět nebo hodně rvát, hodně se ptát, aby se k nějakému jídlu dostali. Protože kde se vařilo, tak se vařilo akorát v Heleně, tam je teďka druhá hospoda, nebo tam je druhá, no. Takže tam se vařilo, vždycky tam jako měli jak na začátku, tak na konci, když došli. No a jinak byli závislí, jestli se ženou ubytování a jestli to ubytování bude s jídlem. Tak to řešili oni. A v těch krámkách tam měli hlavně hodně balené potraviny, takže jako bramburky a tak, těch tam bylo dost. V Rovensku se dal objednat chleba, tuším, že tam to zrovna jako vyšlo, takže si to jídlo museli dost schánit, ale jako zvládli to taky a měli lehký batohy tím pádem. No, my jsme to chtěli ušetřit na oblečení. To nesnáším, když má lehčí batohy. Jako my, když jsme viděli tu jejich výbavu a pak jsme hlavně viděli, jak nás pořád předbíhají, že jo, tak oni byli i mladší, ale jako je to hodně znát. A vy jste volili tu cestu, protože jedna z těch krásných věcí na tom Banátu vlastně je ta komunita, nebo to pro mě ten hlavní tahák, je ta komunita a ty lidi, kteří jsou tam jako extrémně fajn a dá se využít toho ubytování vlastně u nich. A vy jste teda spali jenom venku, nebo jste využívali i toho, že jste třeba u někoho jako někdy přespali takhle? My jsme ten první den, tu sobotu, jsme teda dojeli do Eibentálu a tam jsme šli do hospody, jak jinak. Do Medvida. My jsme šli do té druhé, do té restaurace aha, Eibentál, ale já si nejsem jistá, jestli tam nemá stejného majitele. To je to samý. No, já to si taky myslím. No. No a tam jsme si teda dali jídlo a říkali jsme si, no tak to zkusíme. Takže jsme se zeptali paní, která obsluhuje, jestli náhodou nemají pokoj a ona tak jako v pohodě, jo, jestli budete chtít, tak máme.
Takže jsme se chvíli dohadovali, ale ne moc dlouho, protože po noci v autobuse jsme prostě chtěli aspoň sprchu a postel, než teda vyrazíme konečně na ten trek. Takže my jsme se ubytovali v Eibentalu, pak jsme vyrazili, ten druhý den jsme došli do Bígru, tam jsme teda spali venku. A pod hřbitovem. No, ano, hřbitova. A pak jsme vlastně se ubytovali až v Rovensku, takže my jsme spali víceméně venku. Ale v Rovensku jsme si dali den odpočinek a tam jsme to měli teda dva noclehy a polopenzi. Takže tam jsme se trošku jako odpočinuli. A jaký ty místní jsou? Jsou vtipní, jo, protože když jsme třeba docházeli do Bígru, tak musím teda říct, že celý týden bylo krásně, nebo hnusně krásně bych spíš měla říct, jo, protože člověk samozřejmě nechce moknout, ale my jsme celý týden měli 35 a fakt jsme se smažili, pařili, vařili, jako teď na vás lítá ten hmyz, že jo, který jako si na tom taky hoduje. Takže my, když jsme přišli do toho Bígru, tak jsme asi vypadali hrozně a všechny jsme poctivě zdravili a paní říkala, kam jdete, a my jakože asi do hospody, jestli je otevřená, a ona se tak jako podívala na hodinky a řekla, no, otvírá za 3/4 hodiny, ale když vás vidím, tak to budete mít akorát. No, bylo to prostě za rohem samozřejmě. Pozitivní motivátorka. Určitě. No a třeba druhý den, když jsme v Bígru, protože my jsme spali u toho hřbitova, ale pak jsme se ráno zbalili a šli jsme si udělat snídani ke kostelu, že tam jsou lavičky a zdroj vody a tak dále. Takže tam chodili, začali startovat i traktory místní a dámy chodili do práce, předpokládám, asi ke zvířatům. Takže tam třeba fakt šli dvě, měli sladěný krok, takhle jim bimbali ty kbelíky a my říkáme dobré ráno, dámy, a oni dobré ráno, a my do práce, a oni do práce, a pak se tak jako otočila ta jedna z nich a řekla, a až nám bude vedro, tak půjdeme domů. No, takže tam byli docela vtipní. Pak jsme teda, další civilizace, na kterou jsme narazili, byla až to Rovensko, tam jsme se dožadovali ubytování, tak tam byli taky, jako všude na nás byli milí, všude. Jako jsou rádi, že tam vidějí ty lidi s batohem? Jo, jak, nebo rád, takhle, nikde mě nepřišlo, nebo nezaznamenala jsem, že bychom je obtěžovali, nebo že by se nad námi ušklíbali, nebo něco takového, to jako vůbec. Když to je zajímavé, že ty vlastně učíš tu češtinu, tak pro mě to, nebo pro nás to bylo hrozně zajímavé, když jsme tam byli, ta čeština, jak se tam jako drží vlastně. A místama nám to přišlo jako taková trošičku jako kombinace se staročeštinou někdy, že to bylo. Tak jaká je ta čeština tam, když to vezmeme teda teďka, můžeme zabrousit do tvý odbornosti. Jak se to tam jako dokáže, takhle 200 let to tam jako drží, jo? Tak jaká je tam teďka ta čeština? Bylo to zajímavé pro tebe to vidět? Jo, a já jsem si třeba všimla, že někteří, jak přece jenom už jsou víc ve spojení s Českou republikou, asi tam jezdí dost lidí, anebo mají ty příbuzný a pořád se tam jako pendluje, tak třeba v tom Bígru, když nás posílala k tomu hřbitovu, tak nám říkala, že ještě můžeme jít někam na louku, ale pozor, že tam jsou ščoly. A teď já jako věděla, že to jsou včely, ale paní bylo vidět, že se jako zarazila, jestli rozumíme. Je. Nebo třeba v tom Rovensku, když jsme se ptali po hospodě, jestli bude otevřená, tak nám řekli, že dokud je žatva, tak prostě je hospoda zavřená. Takže, a taky se zarazili, jestli rozumíme slovu žatva. Takže podle mě oni vědí, že mluví trošku starší češtinou a řekla bych, že je to taková kombinace trošku nářečí, protože oni jsou z různých částí, že jo, ty osadníci tam byli z různých částí, hlavně Plzeňsko, Klatovsko, jo, ale i snad ze severních Čech, tam jako byla nějaká skupina, takže oni se tam uchovávají to svoje nářečí a zároveň tu starší variantu češtiny, ale je jim dobře rozumět, nebo taky se musí trošku asimilovat, že jo, s tou současnou, když tam jezdí lidi, takže jako bylo to zajímavé někdy poslouchat, ale bez problémů. A když se teďka ještě vrátím k tomu, k těm vašim jako zážitkům. Ty jsi říkal, že do Bígru jste docházeli docela, teda, nebo aspoň místní to zhodnotili tak, že jste nebyli v nejlepší fyzické kondici. Ale potom za Bígrem je právě jako odbočka, která, kdy se nejde přímo na Rovensko, ale jde se přes nejvyšší vrchol celého toho treku na Svině Cumaré,
která je, řekněme, podle mě, za mě to je ta jako nejtěžší část treku, takže když si vezmu, že vy jste šli do Bígru, kde jste byli hotoví a čeká vás ta, potom ta těžší část toho treku, tak... No tak tam to byla samozřejmě jako podcenění psychiky, že jo, ten první den, protože my jsme mysleli, že když jsme vyšplhali někde kolem 11. dopoledne, protože jsme chodili brzo kvůli teplu, tak když jsme vyšplhali na kopřivu, tak jsme si mysleli, že vlastně to máme za sebou, jako teď půjdeme z kopce a jako dobrý, že jo. No, tak pak jsme zjistili, že všechny ty osady jsou teda vždycky nahoře, že jo. Takže tam zahrála určitou roli jako psychika. No a když jsme šli pak dál, tak už jsme s tím počítali, no. Ale co bych doporučila, pokud to někdo půjde, tak když se vyloženě odbočuje na tu Svinicu, tak my jsme dostali radu od těch právě rychlejších, co už to měli za sebou, ať necháme batohy dole na té odbočce a ať nejdeme jako po zelené nahoru, po červené dolů, ale ať jdeme tam a zpátky po zelené a bez batohů, což teda byla určitě dobrá rada, to jsem ráda, že jsme poslechli, protože ten konec tam je, že jo, mezi skalkama, kopřivama, takže tam bych stejně s batohem nalezla, takže to určitě byla dobrá rada. No a... Teď nevím ještě co. Jenom bavili se o ty části, a teďka už to říkáš, vlastně ten konec na tu Svinicu Marie trošičku, nechci říct lezecký, ale je to prostě, pomůžeš si rukama. A zvládla jsem to já, takže. Jo, jde to, nevím, jak by to bylo třeba za deště, že to jako to. Jo, to je pravda, no. My jsme ty batohy tam vytáhli, a protože jsme šli pak dál, protože jsme se nechtěli vracet právě, to zase jako ta motivace nevracet se je obrovská, jako pro nás vždycky. A jsme si udělali nahoře kafe, to bylo pěkné. Tam bylo, já nevím, jaký jste měli výhledy, ale jste chytli teda úplně, to bylo nádherný, jako. Měli, že jo, vedro celý týden, takže výhledy byly, i když vy jste tam byli možná někdy na jaře, ne? My jsme šli jednou v květnu a pak v srpnu, myslím. Aha, tak v tom květnu si myslím, že je třeba čistší vzduch, takže byly tam daleké výhledy, bylo to parádní, trošku teda jako zamžený, ale jo, výhledy jsme měli. No. Takže to jste proběhli všechno a blížili jste se na Rovensko. Jo, blížili jsme se na Rovensko. Ještě teda bych chtěla říct, že jsme se setkali s těmi psy tam. Tak, to je určitě téma, kterýho se hodně lidi boje. Jo, a... Protože tam se pase. Pod Svinicou Mare je aktivní jako usedlost, saláš. A tam vlastně i my jsme tam potkali vlastně stáda ovcí a vlastně pastevecký psy. Ano. My jsme se taky trochu báli. I když každá vlastně z nás tří máme psa, tak stejně prostě, že jo, rozuřený pes nebo prostě hlídací pes je trošku jiná varianta. A je pravda, že nám to pomohlo v tom, když jsme uslyšeli ovce, štěkot psů a teď jsme viděli ty tři, jak na nás běží s těma vyceněnýma zubama, tak jsme zjistili, že už asi nemáme tak těžký batohy, že jsme se jako byli schopni jako ohnout pro kameny, jo? Takže to jako bylo dobrý zjištění. Takže další pozitivní motivace. Určitě. Máme dneska celý první pozitivní motivace. Rozhodně. No a měli jsme teda ty kameny, ale psi se zastavili a my jsme viděli, že tam jako nějaký bača, nebo nevím, jak se jim tam říká, že tam jako kolem je taky, takže jsme čekali, vyloženě jsme stáli, čekali, psi na nás ňafali. Bača teda došel a ukazoval, že máme jít, no ale kolem těch psů, že jo, tak moc se nám teda jako nechtělo, ale nakonec jsme ho poslechli a myslím si, že jestli tam byl nějaký pozorovatel z dálky, že to muselo být hrozně vtipný, protože my tři jsme metli dopředu prostě strašně rychle, za náma bača, psy, ovce a on to byl asi kilometr k tý salaši, jo? Ale určitě to byl nejrychlejší kilometr na treku, jo? Protože prostě jsme chtěli být už za. Jo. No, ale pak jsme tam odhodili ty batohy a šli jsme ještě jako na tu Svinicu. To byla hezká. Tam je to jako krásné, už ty louky tam vlastně, kde oni pasou, to jsou teda jako fakt nádherné. To by mě zajímalo ten bača, protože my, když jsme tam byli, jak jsme ho taky potkali, i to stádo, i to ovce, a ten bača se vyznačoval tím, že měl jako jenom jeden zub a on jako nemluvil, on vydával spíš takový jako nějaký hrdelní jako skřeky. Ale nějak jsme jako pochopili taky, že máme jako jít jako prostě. Takže... On nám ukazoval rukou jako běžte. Tak asi ten neměl staročištinu teda. Ten ne. Nebo možná jo, ale my jsme to nepoznali jako prostě. No, ne, tam... To byly posuníky. A Rovensko je vesnice, která mě se ze všech těch tam jako líbilo nejvíc. Prostě jednak je to na tom nádherným vočí, jednak je to jako nejvíc, jednak mi přijde, že to jako, je to nejméně dostupný. Tak vy jste tam měli jako odpočinkový den, tak když to řekneš, tak za tebe, která byla jako nejlepší ta vesnice, nebo která se ti líbila nejvíc, jako kde by jsi zůstal? No já už jsem si předomluvila. Takže ji kupuješ. Nebo? Že přivezu děti do Rovenska. Do Rovenska, takže jo, Rovenska. Já bych tam třeba hrozně chtěla udělat
turisták. Jo, my máme vždycky v osmice turisták, to bylo úplně úžasný. Ale tak to jsou zatím jenom sny. Nicméně tam jsem si předomluvila, že by nebyl problém ubytovat, když tak skupinku dětí. A asi to Rovensko se mi opravdu líbilo nejvíc. Ale celá vlastně ta fáze nebo ta partie od toho nejhezčího výhledu za tou Svinicí až po Rovensko, tak jak se ty cesty vynuly kolem těch úbočí a to bylo opravdu jako úžasný, to bylo kochací. A ještě vlastně z Rovenska na Gerník k Filipovi, vlastně taky to bylo úplně kochací, úžasný. Takže tam to je ta parta. A ta se byla všem třem nám teda nejvíc. Jo, to je podle mě jako nejhezčí část toho treku. A tím, že jsme viděli, byly výhledy, bylo teda vedro, ale výhledy byly, no. Tam je to je fakt jako, to je za mě jako Rumunsko, jak jsem ho zažil před hodně lety. A teďka vlastně znovu, jako, tak to je, jako, to je krásné. A pak jsem ještě pochopila, že Gerník je docela taková vesnice, kde to žije, že se tam dělá jako workshopy, že tam je třeba ta biokavárna nebo pekárna, je tam hospoda. Tak možná tam jako by se dalo vyžít, ale nám se nejvíc líbilo to Rovensko. Co v Gerníku zažili neděli vlastně zkustovat hospodu, takže klasika, tak to bylo dobrý. Vy jste teda potom docházeli do té svaté Heleny. Ano. A když bys si měla ten track jako shrnout, tak jako třeba z hlediska třeba jako fyzické náročnosti, my jsme se to trošku dotkli, třeba technické náročnosti a takhle, tak jenom jestli můžeš jako říct za sebe. Tak určitě bych doporučila dodržet to z Eibentalu do Heleny a ne naopak, i když jako každý si to dá jak chce, ale tam vlastně ta první část byla určitě náročnější, byly tam větší kopce a větší skopce, ono člověk se dohrabe nahoru, ale pak zjistí, že se mu rolujou nechty zpátky, protože jde z šíleného kopce dolů, že jo. A já jsem třeba měla, nebo všichni tři jsme měli hole a byla jsem za ně teda hrozně ráda. Jo, ne vždycky na každý trek chodím s holema, ale tady jsem je měla i kvůli tarpu a byla jsem ráda. Takže první část, dejme tomu na tu Svinici, je taková trošku náročnější, ale pak už to jsou víceméně pískové cesty. Je fakt, že zase jako před Gerníkem, to je nějaká dolomitová oblast, tak tam už jsou zase jako větší kameny. Takže bych si, jedině v těch vesnicích byl asfalt, že tam šel člověk po rovině, jinak jako nejsou to úplně jako rovné, hladké cesty, ale... Není to ale jako Jižní Morava, teda to si rovnou můžeme asi říct. Jako... Asi ne, no. Takže ta první půlka je náročnější, no. Ale ten směr Eibentál Helena je určitě... Jo, tam bych doporučila. Jo, za mě taky, protože pak to sklesání z toho Rovenska je prostě s tím, že doma je nejkrásnější, no. Když si to vezmeš, to, jak ses jako na to třeba těšila, prostě co jsi o tom myslela, a pak ta realita, tak jako jsi to splnil to očekávání, nebo je to v něčem, co tě třeba překvapilo, co jsi jako nečekala? Mě to teda spíš předčilo očekávání, protože já jsem takový ten realista, jo? Já nejsem nějaký snílek, takže já jsem plánovač realista, takže mě to určitě splnilo očekávání a ještě předčilo očekávání. Co mě překvapilo, když jsem se, nebo mírně překvapilo, když jsem se vyskytla v tom Banátu, byla jeho obrovská rozlehlost, nebo v tu chvíli jsem si uvědomila, jak je to obrovská plocha, kde teda ti osadníci vůbec neměli lehké začátky, takže když jsme se tam rozlíželi právě po těch kopečkách a teď bylo vidět, teď na tom nejhezčím výhledu jsou vidět vrtule, nevím, jestli jste se všimli, prostě strašně daleko vepředu a my jsme říkali, tyjo, a to už jsme něco ušli a máme dojít až tam. Takže ta rozlehlost mě překvapila a pak mě překvapila ještě jedna věc, na kterou si teďka asi nespomenu, ale... Něco mě ještě překvapilo, že to byly dvě věci, jsem si to měla napsat, že jo. To nevadí, dvě věci. Dvě věci a jednu teďka nevím. A vy, když jste tam, když jste to teda potom jako došli, tak jste tam ještě nějak zůstávali, jako, nebo jste rovnou pokračovali, vlastně, že jste jeli? Měla jste to jako na těch 7 dní, že jste se s tím hrůzou vraceli zase, nebo? Jo, my jsme se vraceli s hrůzou další neděli, protože ta starší paní, ta Hanka, tak ta měla jít v pondělí do práce, takže... Takže my jsme se museli vrátit. Takže vy jste opravdu jako odjeli v neděli z toho baru a ona šla v pondělí do práce. Jo? A ona šla v pondělí do práce, moc jí nechtělo, ale to tomu věřím, to by se měla nakázáno, že prostě s úsměvem, v kostýmku, jo, bez problémů, jaká to byla úplně nejlepší dovolená. No, ale bylo hrozně hezký, když ty holky docházely, tak bylo vidět takhle, my jsme byli dojaté všechny, ale jak to byla jejich první cesta, tak ta Zuzka, ta je mladá holka, že jo, tý je 25, tak prostě ta byla taková, ta se usmívala jak měsíček na hnoji, prostě jo, šťastná, spokojená.
No a ta Hanka přece jenom, jak už má něco odžito, tak prostě ta začala brečet jako želva, ale bylo vidět, jak prostě je taky spokojená, šťastná, dojatá a že to pro ní byla výzva, kterou dokázala, i když teda ještě dneska má nějaký problémy s vazy v kolenou nebo něco. Důležitý, jo, ale vlastně. Prostě jako došla to a byla hrozně šťastná. Jako to se mě na těch holkách líbilo, nebo viděla jsem vlastně konec první cesty, nevím, jak jsem to kdysi prožívala já, konec svý první cesty asi podobně, ale to bylo hrozně hezký. Když si vezmeme nějaký třeba tipy pro ty lidi, kteří o tom jako uvažují, třeba na co jsi tam jako přišla, co třeba by si jako doporučila. Máš něco takového, co vlastně potom, co jsi jako prošla? Já jsem třeba vůbec nezkoumala časový posun, tak ten je tam teda plus hodina. Jo, plus hodina na východ, jasně. Takže plus hodina časový posun, což je asi možná pro komunikaci nebo tak, kdyby jako někdo potřeboval někam. A další věc, na kterou nás teda upozornili už v autobuse, ale nevím, jestli to tak dělají po každý, je, že se tam docela často připojuje srbská síť na telefon, která je... A to bolí? To hodně bolí, to je jako za 20 minut 1400, není problém. Takže ruční nastavení na rumunskou síť teda doporučila z takových těch praktických věcí. No. A jinak my jsme spoustu věcí minuli, nestihli, turistické cíle, vyhlídky, jeskyně, jako já bych tam byla klidně ještě týden, jako kdyby to šlo. V každé vesnici bych si klidně den, dva pobyla a něco bych si tam jako obešla, takže a navíc jsou tam, že jo, pořádají se festivaly, takže kdyby tam člověk, jo, tak to bych možná ještě doporučila zjistit si, jestli se tam něco nechystá, i třeba z hlediska ubytování, aby bylo. Protože třeba v té Heleně bylo po smršti, tak tam bylo spousta opravářů z Čech a neměli moc míst na ubytko. Jo, to je dobrý. A buď jako kvůli ubytování, anebo naopak, protože samozřejmě festival Fajbentálu je asi to nejvíc, co lidi jako znají, když se tam jako najíždí, ale ono se podobný festivaly nebo v daleko menším jako lokální jsou v Guernicu, jsou ve Svatý Heleně a myslím si, že koho to třeba zajímá, že by bylo zajímavý jako ten si to naplánoval tak, že bys tam jako dostal a zúčastnil se toho, protože to jako musí být určitě, fakt jako krásné. Určitě, jako to musí být úžasný a a i na Facebooku občas vyjedou takové věci, jak třeba Velikonoce v Guerniku nebo někde na těch vesnicích, že to je ještě postarou, takže myslím si v tu chvíli těch jejich oslav jakýchkoliv nebo těchto festivalů, to musí mít obrovský náboj. Tam dojít pěkně s tím Baťohem, že jo, v těch 35. No ne, my když jsme začali v tom Rovensku vybalovat batohy a to zapařený prádlo vybublalo na povrch, tak teda jsem viděla výraz té paní, jak úplně vytřeštěla oči a začala prchat, tak jako ustupovat. Tak se vůbec nedivím, no, protože to je náročný. A nepoprosila vás, jestli byste třeba měli do kozího chlípku? Ne. Že tam... Nabídla nám večeři. Asi viděla, že jsme opravdu jako... Takže říkala, že ani ta večeře dneska nebude problém. Jo, a když jsme pak po pár dnech došli do Heleny, tak protože jsme tam potkali značkaře z Libereckého kraje, kteří se taky sjížděli do Heleny, tak oni jak jsou oficiálně tam pozvaný vlastně na tu svoji práci, tak měli zajištěný ubytko a teď, abych neřekla, ale myslím si, že to bylo přímo u pana starosty nebo u nějakého takového jako výše postaveného člověka a my jsme se k ním tak jako nenápadně, jestli by se nemohli, že bychom aspoň na zahradě jako přespali, že už se nám nechce rozdělávat ten tarp a zase jako lehnout si vyloženě u hospody, aby tam očmuchávali ti psi, že jo, to se nám taky jako nechtělo. Takže jsme je poprosili, jestli by se nezeptali teda a dostali jsme vzkaz, že máme přijít, tak jsme teda přišli a paní se takhle na nás podívala, teda možná paní starostová se na nás podívala a říkala, no, víte co, na zahradu, no, tamhle je sprcha a postel vám taky dám. A jsme se ptali, kolik to nás to bude teda stát, ale tak jako běžně, ne, jako že bychom ho řekovali, kolik nás to bude stát a koukla znova a říkala, no, kolik máte. A když nic, tak nic. Takže jsme jí tam takhle vysypali ty poslední leje, nebylo to málo, nevím, 250 korun za každýho určitě dostala. Ale tak jsem si pak zpětně uvědomila, jak jsme asi museli vypadat, když byla ochotná nás nechat přespat i zdarma. Jako. Takový to, když už fakt zbuzuješ tu lítost. Asi jo.
Jo, to tak je. Je něco, co dneska, když se na to díváš, kdyby si jela znovu na ten trik, že bys třeba udělala jinak, že bys to třeba, já nevím, třeba baťohů nebo plánování nebo takhle, je to něco, co bys udělala? Ne? Já bych ubrala, já už nikdy nechci mít tak těžký batoh, já bych prostě ubrala váhu batohu. A takhle, my jsme samozřejmě měli, já nevím, mikinu, pláštěnku, dlouhý kaťata, kdyby mě bylo chladno večer nebo v noci. Ale to jsme nepotřebovali, ale to bych si s tebou stejně vzala, jako bez pláštěnky bych nejela. Ale šetřila bych na to jídlo asi, no. Spolíhala bych se víc na to, že se tam to jídlo vydobít dá. No. Jo, 20 kilo. No, no jo, fakt to bylo, nechci už nikdy víc. Tak jo, my se blížíme ke konci a tady mám vždycky takový tři otázky nakonec, takže teďka se s ním prostaneme, protože vlastně nějaký tipy a doporučení, takhle to jsme se bavili. Tak, setkání, na který jako vzpomínáš, nebo který tě tam jako zaujal, nebo který bylo jako nejvíc fajn tam za tom tracku, jestli máš nějaký jakový? Setkání, no, možná, když jsme balili na tom nejkrásnějším místě, tam s tím výhledem. Ona asi nemá žádný název. To nemá název, ale je to, prostě je to doporučeno, ten, no, co je to třeba v Farautu za Svinicou. Je to tam napsaný, no. Tak my jsme měli pocit, že tam musíme být sami, prostě. A ráno jsme vstávali, holky mě teda donutili, že budeme vstávat ještě za tmy, což já teda úplně nesnáším a brblám. Ale tak jsme teda vstali za tmy s tím, že někde ve 6:45 jsme už jako nahazovali batohy. A teď jak my jsme se ještě museli trošku pomáhat jako navzájem. Byly trošku ještě těžký přece, jenom už ne tolik. A jak si nahazujeme navzájem ty batohy, tak koukám, že asi 50 metrů od nás u lesa je auto. A že z něho vyskakují dva chlapy a jdou k nám. Tak jsme jako teda počkali, než jsme se jako navlíkli, že jo, do těch popruhů a tak. Tak chlapi přišli, ptali se, no, pochopili jsme, byli to Rumuni, takže jsme nerozuměli, že jo, ale pochopili jsme, kdo jsme, co tam děláme, proč jsme jenom tři a ještě k tomu jenom ženský a tak dále. Tak jsme se nějak dorozuměli, jakože turista, Čeky a tomu, oni tomu jako rozuměli. Ptali se, kam jdeme, nebo jako ukazovali, kam jdeme a my jakože Rovensko. A oni se začali strašně, ale strašně ráchat. Popadali prostě, pláceli rukama do kolen, popadali se za břicha. A teď nám vyloženě prsten takhle po té krajině ukazovali, kudy všudy půjdeme, než jako dojdeme do Rovenska, že je to strašně daleko a že jsme blázni. Jo. Ale byli hodní, protože jsme se šli dolů k té opuštěné Salaši a oni si tam šli zkontrolovat svoje krávy, které se tam najednou prostě z lesa někde vynořili. A nevím, jestli to tam v tom Farautu je, ale tam je, myslím, doporučeno nabrat z potoka. Tam je potok, no. Ale on je tam i pramen. Tam je studánka udělaná jako z kruš z kamenů postavená, protože jak se tam pasou ty krávy, tak oni to rozťapou, že jo. Takže ty nám třeba ukázali tu vodu. To jsme se ještě domluvili, že chceme jako vodu. Takže to bylo takový zajímavý setkání s místními, ale ať jsme se sešli jako s kýmkoliv, kdekoliv, vždycky nám všichni pomohli, jako musím říct, že byli skvělí. No. Tak to je dobře, to je fajn, takže to jsou setkání. Druhá otázka je, bez čeho bys nešla? A pojďme to teda stáhnout, to máme obecně, ale pojďme to stáhnout třeba toho Banátu. Bez holí, bez trekových holí bych nešla určitě. To už tady zaznělo i v minulém podcastu, takže hole se začíná stávat čím dál tím důležitým. Jo, no, hole, jo. Nepne si to. A poslední, největší kravina, co jsi sebou měla, nebo co jste sebou měli jako vy tři holky? Jo, pochopila jsem, že si ta Hanka, ta starší, že si sebou nese sudoku papírový křížovky, ale nevěděla jsem, že by jako plnila 10 000 sudoku. Minimálně asi. Tak to si myslím, že asi byla největší blbost, jinak přemýšlím, jako i když jsme něco nepoužili, tak to snad nebyly úplně. Takže sudoku vede, jo? Papírový sudoku, no určitě. Nevyužil. Ne. Teď ani na záchod. Tak jo, co bys doporučila lidem, který nad tím uvažují, ale třeba přemýšlej se, jako jít, nebo ne, jako nebo prostě... Jo, nebojte se a jeďte. Jako opravdu je to tam všechno jak na zlatým podnosu. Značený je to úžasně, zakufrovali jsme jenom dvakrát, stejně to byla naše blbost, že pod vidinou, že konečně půjdeme z kopce, jsme si nevšimli, že značka jako jde trošku doprava, takže nás zastavila houština, my teda jako hledali značku, ale je to tam opravdu všechno přehledně udělaný, hezky a lidi tam jsou milí, takže nebát se. A pan Hrůza je super řidič, takže ten jako to má zmáknutý, on je takový jako nad věcí, v pohodě, s klidem. Takže doporučuji určitě. Je něco, co by měli ty, co nás poslouchají, jako vědět?
Něco fakt. Jako, já nevím, nebát se, vydat se, jako může to jít každý. Jako, jo. Opravdu to může jít každý. I bez zkušeností, když jsou s průvodcem. A nebo teda mírně zkušený, ale fakt se to dá. Hmm. Je to krásný, je to úžasný. Dobře, tak jo, díky moc. Tak já to shrnu, když to vezmu, tak vlastně veškeré informace o Českém Banátu najdete, jsou u nás na webových stránkách, tam je vložené stezka Českým Banátem, je tam udělaný itinerář, jsou tam udělané typy právě na dopravu, na to, jak se pohybovat, kde vzít zdroje a takhle dál. Všechno to tam je všechno sepsané, všechno funguje, to jsem rád. A Hanka to nemusí říkat, to je důležitý. Takže všechno najdete tam. Vlastně my jsme tu stezku Českým Banátem zanesli do map.cz, ale je to i ve Farautu, to znamená, kdo má stažený Farout stezky Českým, tak to doporučuju. Pokud byste chtěli podle map, tak mapy.cz do offlineu tu danou část Rumunska, to pak právě vyřeší to, že když tam třeba není signál. A tam najdete veškeré informace. Jeden díl tady toho podcastu se věnuje přímo se Českým Banátem, ale já samozřejmě nevím, který to je číslo, ale dá se to dohledat, takže je to všude na YouTube nebo na tom. To konec konců slyšela Hanka kdysi. Takže tam, tuto je vlastně druhý díl, kdy se věnujeme přímo vlastně autentickému zážitku, a nebo potom je ještě jedna kapitola, je vlastně v nový knížce, ta, kterou jsem nevzal, tak tam je právě ten díl o tom Banátu. Takže, to je všechno, co jsme asi dneska mohli o Banátu říct a chtěli říct. Takže i za stezku Českým Banátem si můžete říct o certifikát, to je důležité říct. Takže no tak to vlastně vzniklo, že jo? To vlastně takhle vzniklo. Protože já jsem pro ty holky chtěla nějaký papír a to vůbec nevím, jestli jsem jako já špatně to nějak jako četla, jestli vy to tam na těch stránkách, že vy tam máte za severní větev, za jižní větev. A za Banáty taky. A za Banáty taky, kdo chce, což je úžasný. Tak. Což je úžasný. Takže tak, a takhle pozitivně. Jenom 100 kilometrů. No, ale my taky nejsou zadarmo. No, to ne, to nejsou, to určitě ne. A takhle pozitivně se teda loučíme, takže Hanko, já tě děkuju moc. Děkuji ti za to, že jsi přišla. Já děkuju za pozvání nečekané. Tak jo, takže díky. A s váma se budeme těšit u dalšího dílu podcastu, nebo následujte na sítích, ale to už stejně děláte, takže to je úplně jedno, takže se budeme těšit u dalšího dílu podcastu. Mějte se hezké, to šlape. Ahoj, ahoj, Janko. Ahoj. Stezka Českem. Nahoru můžeš, dolů musíš.